Dobrý den. Evropská unie koná dobro, Evropská komise připravuje návrhy a Evropský parlament je schvaluje. Takový dojem by měl mít občan Evropské unie z činnosti, kterou vidíme v Evropském parlamentu a Evropské komisi. Ale skutečnost je trochu jiná a mohu vám o tom podat docela pěkný důkaz. Do zprávy o činnosti ombudsmana Evropské unie byl vložen pozměňovací návrh. Ombudsmanka Aureliová totiž požádala Evropskou komisi, aby zveřejnila smlouvy o dodávce vakcín. A Evropská komise odmítla vyhovět. Určitě si pamatujete, jak paní von der Leyenová se chlubila, že zajišťuje vakcíny pro všechny státy Unie. A jak jsem vyslovil podezření, že jde o korupci. Pozměňovací návrh, o kterém jsem se zmínil, zní: Evropský parlament vyzývá Evropskou komisi ke zveřejnění úplného znění smluv s farmaceutickými společnostmi o vývoji, výrobě, nákupu a distribuci vakcín. Pozměňovací návrh prošel velkou většinou, ale někteří poslanci pro něj nehlasovali. Například ze socialistické frakce, ale taky z lidovecké frakce, ve které jsou naši poslanci za KDU-ČSL Šojdrová a Zdechovský, pan Polčák za STAN a poslanci za TOP 09 Pospíšil a Niedermayer. Proti hlasovala i zpravodajka zprávy Sylvie Gillém. A teď ta krásná slova o tom, jak to s náma Evropská unie myslí dobře. To je z té zprávy o ombudsmanovi. Cituji: Evropský parlament zdůrazňuje, že je třeba, aby orgány Evropské unie zachovávaly maximální úroveň transparentnosti a objektivity, aby občané mohli sledovat rozhodovací proces a aktivně se jej zúčastnit a posílit tak jejich důvěru příslušné orgány a instituce i pocit, že jsou jim nablízku a zároveň zaručit přístup ke všem relevantním informacím, aby občané mohli plně uplatňovat svá demokratická práva a zajistit skutečnou možnost pohnat orgány a instituce k odpovědnosti. Jenže to platí jenom do okamžiku, kdy se skutečně někdo snaží trvat na zveřejnění informací a pohnat orgány k odpovědnosti. Parlament to schválil, Evropská komise to bude nepochybně nadále ignorovat. Takže na jedné straně máme krásné pokrytecké prohlášení a na druhé straně Evropská komise odmítá zveřejnit smlouvy. Tady se totiž jedná o desítky miliard, které mají dostat vybrané firmy a jako pojistka je unijní agentura EMA, která se stará, aby některé firmy nepřekážely.